Nazdar dřevorubkyně, nazdar dřevorubci, přátelé všech dobrých dřev. Chtěl bych vás pozvat na festival, který se koná 5. července v Dřevohosticích. A je to Dřevorockfest, hrajeme v 1 ráno, bude to velká party, takže určitě doražte. A já už nemám co říct. A on už nemá co říct, takže těšíme se na vás. Ahoj. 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 A jak se tvá...